Takže ahoj, já vás zdravím, já jsem Petrosaurus a vítám vás u dalšího návodu, jak si vytvořit Minecraft plugin. A dnešní díl je úplně hrozný, protože to nahrávám po 6. frapsem, tak teď zkouším tady to. Nějaký Camp Studio jsem našel, tak tím to zkusíme udělat. Doufám, že se to nahrává. Asi jo, tak uvidíme. Asi bude trochu horší kvalita obrazu, ale s tím já nic už moc neudělám, protože Fraps mi vždycky nahrál posledních 37 vteřin nebo 35 a to bylo všechno, takže to je jedno, nebudeme se tím zabývat. Takže my jsme minule tady udělali tohle a to main a my v dnešním díle doděláme to klikání v inventáři, takže pojmenujeme si, vytvoříme si novou class, pojmenujeme si to inventory. Implements listener, tak uložíme, teď se ho tady zaregistrujeme, já už jsem to jedno udělal, tak takže takhle, já jsem si z toho udělal jenom poznámku, ta se dělá, když se udělají takhle a za to si můžete psát poznámky, takže tak a my teda uděláme event hand public void on inf click inventory click event e tak importujeme if e.get inventory.get name equals ignore case a tam si skopírujeme tady ten název inventáře. Takhle před to dáme tohle. Nebo e.get current item. Get current item. Get type se rovná material. R. A nebo e.getCurrentItem se rovná 0. Tak. A dáme sem return. Tak. Dobrý. Takže if e.get kdo kliknul tečka, ne, bez tečky, instance of player, importujeme hráče, player rovná se tečka get who clicked a musíme sem přidat tohle sto, aby nám to fungovalo. Teď if e tečka get current item tečka get type se rovná material tečka dirt, tak p.get inventory, add do item, nový item stack, material, ale dirt, čárka jedna, tak importujeme z bucketu a p.close inventory. Dobrý plugin email, tak ten už jsem taky dělal, takže je to takhle. Name, název pluginu, autor, vaše jméno, verze 1.0. Main, zase si tady skopírujete to package, za to tečka main a description třeba GUI, to je jedna úplně. Takže, my se to teď teda ukážeme ve hře, jestli to funguje, takže tak, ještě to musíme nejdřív exportovat vlastně. Tak, hotovo. Je, dobrý. Tak, takže se to ukážeme ve hře. Tak dobře, takže jdeme si to ukázat. Dobrý. Halina, dobře. Tak.
Jo, já jsem pořád na stejném místě, kde jsem byl minule. Takže si vezmeme tady jablko. Nějak se to seká, nějak to nefunguje. Proč to nejde? Ježíš, to hrozně blbne. Proč to nejde? Proč to nejde? Jo, aha, je, pardon, takže musíme sem přidat player.openinventory inf. Jo, dobrý. Tak, já se moc omlouvám. Takže znova, hrozně moc se omlouvám. Já tohle to vždycky zapomenu, ještě nikdy se mi nestalo, že bych to nezapomněl. Dost se to seká tím kam studiem, ale s tím já už nic teď neudělám. Fraps neumí pořádně nahrávat, tak tím teď chvilku nahrávat nebudu. Třeba to zítra bude lepší. Takže počkáme, to bude hned. A už to bude. Hotovo. Dobrý. Tak. Ježiš, ono to samo chodí. Já nechci chodit. Hele, ale dobrý. Otevřelo nám to. Žádnou chybu to nehází. Když klikneme, tak nám to dalo hlínu. Ale pozor. Tady nám to hodilo chybu. A nechápu proč. Tak znova. Aha. A nevím, oni jako ty inventáře dost blbnou. A když klikneme takhle, tak je to v pohodě, no tak asi nevím. Hele, ale zase. Nul. Tady máme něco nul. Proč? Co tady máme? Nul. Ale. Takže jsem zpět, moc se omlouvám, zase jsem vlezla babička a něco potřebovala, tak dobrý. Už jsem trošku na to přišel, takže nesmí se s tím nějak bláznivě klikat moc. A tady jsem odebral jsem tady z toho tam ty věci, nechal jsem tam jenom tohle sto a tady jsem přidal if e.getcurrent. Prostě tohle sto si skopírujte nějak. Takže tak, opravdu v jedné smyčce jsou s tím dost problémy, ale no vidíte, já vůbec nemačkám mezerníka, samo to skáče. Takže tak, ale hlínu nám to jinak normálně dává. Takže moc se omlouvám za dnešní hrozný díl. Příště už to bude lepší. A ještě bych rád tady odpověděl na dva komentáře. Takže první komentář tady je, jestli dokážu dělat všechny pluginy, jestli bych ti mohl vytvořit nějaké pluginy. Tak určitě ano, můžeme se na tom domluvit. Nedokážu, ale úplně všechno dokážu. Jakože hodně pluginů, ale úplně nějaký strašně složitý ne. Takže když tak se můžeme domluvit, zkus být konkrétnější, už jsem ti na to i odpověděl na YouTube, tam pod komentářem. A pak tady ještě druhý komentář, jestli to dám ke stažení, tak určitě můžu to dávat vždycky ke stažení. Teď vůbec se nehejbu, já nechápu, proč se to hejbe. Dobrý, ne. Nevadí, příště už budu snad tím frapsem nahrávat. OBSkem tak tím jsem nahrávával dřív, ale
Minecraft tím nemůžu nahrávat, protože se to tam nějak dekoduje pořád a nevím. Takže v popisu videa máte hotový plugin ke stažení a budu se těšit zase u příštího videa. Takže ahoj.